Máme 1.7. 4:30 ráno. Natočím to ještě znova, protože když jsem začala natáčet před hodinou, tak bylo velice špatně vidět. Takže policie zastavila vozidlo s registrační značkou U. A řidič byl spacifikován, připoután k plotu souseda. A policisté začali prohledávat vozidlo. Nalezli tam dlouhou tyč s ohnutým koncem, nějaký pajzer na vypáčení dveří asi nebo kufru. Tak se ho ptali, co to je, a podle toho, jak drmolil, tak jsem pochopila, že je to cizinec. Tři policejní vozy v naší ulici, Praha 10 Bohdalec. Vypadá to, že přijel nadřízený posoudit důkazy, je-li možné toho řidiče zadržet. A vypadá to, že mají druhého cizince. No, tady ho máme. Usmívá se na kamaráda. Tak, cizinci jsou odpoutáni od plotu a nasedají do policejních vozidel. Je 5:30 ráno. Tomu se říká pečlivost. Hledala to správné slovo. Takže děkujeme policii, že nás chrání. Děkujeme. A naše ulice je bezpečná, klidná, vysvětlo nám slunce, živly jsou chyceny a já budu na Primě. Pro televizi Prima, Přehulka.